malinký, no. Ten zbytek, tak ho chrání do mě. To je má doma lepší. To zapumpová. Ne, jde jo. Tady už to má ženecky. Pomáhla mu to, je jednoduchá. Přes to pak, ale to tlačilo dolů. Ale musíme pokračovat. Ale už pojď vyšejpat už jednou vodu. Takový necky? Malý, je velký. Prostě jak jsem říkal, musíme žít v České republice vedle sebe. A je to člen nebo pracovník, my se na funkce nemůžeme.